Tyto dvě ceny mají stejnou majitelku, Kateřinu Palínčákovou, zdravotní sestru z Valašsko-Meziříčské nemocnice. Stala se vítězkou celostátní soutěže Sestra roku 2015 v kategorii Přímá ošetřovatelská péče. Zároveň získala prvenství také v soutěži veřejnosti Sestra mého srdce. Jaké byly pocity při slavnostním vyhlášení v Praze? Při děkovačce takzvané se mi draly slzy do očí a musím říct, že to bylo tak strašně dojemné, že jsem to trošku i nezvládla. Nicméně mám z toho příjemné pocity. Své práci dává Kateřina Palínčáková skutečně celé srdce. Já tady pracuji na dvou úvazcích. Hlavní úvazek mám na oddělení ARO, kde se jedná o péči o kriticky nemocné pacienty. A potom byl vlastně v ocenění hlavně zmíněn úvazek druhý, kde pečuju o pacienty s nehojícíma ranama, bercové vředy, proleženiny a podobně, které vlastně koordinuju tyhle pacienty přes převazový tým pro celou nemocnici. Zkušenosti z práce u pacientů s chronickými ranami předává i kolegům na seminářích a konferencích po celé republice. Musíte se zaměřit na samotného pacienta, je to velmi náročné, musíte opakovaně edukovat pacienta o jeho onemocnění, o převazech a podobně. Zde vznikají u spoustu pacientů i osobní vztahy, je to velmi příjemné potom, ta zpětná vazba. Má vztah k lidem a to je důležité. A když máte vztah k lidem a baví vás ta práce, tak to je velký předpoklad pro to, aby se to dílo dobře podařilo. Je to obrovský úspěch pro Kateřinu Palínčákovou, je to opravdu ocenění její dlouholeté práce v týmu chronických ran a samozřejmě pro nemocnici je to taktéž obrovský úspěch, která se tím opravdu velmi zviditelňuje. Soutěž Sestra roku proběhla již po 16. Do Valašsko-Meziříčské nemocnice putovalo toto prestižní ocenění úplně poprvé.